Zdraví vás, Močka Arénová, jak by řekli klasici, že? Kde pak? Vítám vás všechny zase u Rankedu Edgeu. Tentokrát teda už, jak jsem zmiňoval, na aréně. Já jako červený hráč za Franka a proti mě Max 1172. Nebojte, to není jeho elo. Tak ten hraje za Litvu. Což jsem se docela divil, jak jsem si říkal, to by mohlo být docela vyrovnaný matchup s tím, jestli budeme oba hrát metu, protože já poslední dobou už neskouším prostě jet Siege slony, Fast Impy Čechů, nebo Castle Dropy, Fast Imp Čechů, nebo Turků, po případě jenom Fast Castle do HC, Čech za Čecha. Už tyhle ty all-iny zkouším omezit a zkouším se právě naučit trošku lepší booming hru, makro hru, než hraju tu arénu. Prostě chci vylepšit své umění a povědomí o té hře jako takový a ne se učit takové ty věci. Prostě, jak bych to řekl, chci se zlepšovat a chci se naučit prostě, co funguje. Tady jsem si našel docela, myslím, dobrý místečko na Lumber. Ta arena úplně jako není super postavená, jsem to, asi na to můžu ukázat, když jsem to takhle viděl, říkám, já tady nemám pořádnou woodlinku. Tak jsem běžel rychle tamhle a je to asi v pořádku. On si taky našel svoje místečko, ale on už si to musel asi probořit přes hradby. Litevec mě docela zajímal, i co pojede. Ale no, uvidíte sami ty reliky. Wow. Ty reliky hrajou úplně pro něho. Tahle hra se mu úplně nabízí, protože já mám u sebe jeden relik, on má u sebe čtyři. Což je minimum, co potřebuje, že jo? Nebo maximum teda, maximum, pardon, co potřebuje, minimum jsou dva reliky. Maximum právě ty čtyři, protože plus čtyři útok na Knighty, plus dva za jeho upgradey, že jo, na útok pro jednotky ke kontaktu. 6 damage pro Knighty, paladiny, co bude mít. Na to by mi uhrát mohl, no. Bude mít prostě větší damage, já budu mít hápka, on damage. Ale myslím si, že stejně ty moje asi budou vyhrávat, pak myslím si, že by z toho vznikal hodně monk fight, že by záleželo, kdyby kolik paladinů komu konvertoval, anebo kolik halbů by kdo měl a nedal si pozor na svý palásky. Takže takovouhle hru jsem čekal, ale necháme se překvapit, co přijde. Já říkám prostě, učím se zahrát tu metu. Relic fight, s tím relic fight do boomu a jet prostě dobu, 4000 impísek, že jo, a šlapat ku předu. Ale to už asi dost okecávání, takže teda jedu docela dobrou hru. Je škoda, že vlastně měl jsem jednu hru, tam jsem dostal teda brutální výklep od Kumána, ale je to snad poprvé, co se mi podařilo zahrát strašně čistě arénu. Jako fakt strašně čistě zahrát arénu FCčko. Protože jsem byl v 14.30, jsem byl v Castle Age. Což myslím, že hlavně bylo díky nějak tomu franskému bonusu, že jo, na keříčky a že máte ten upgrade na pole zadáčo. Takže to mi se hodně pomohlo, ale hlavně jsem měl dobře rozvržený eko. Tady jsem se teda pokazil domky. Furt prostě zkoumám tu ekonomiku, učím se ty buildy. A je tady zkrátka, že mi to úplně nevychází. Co si můžete všimnout, ale je, že Litevec jede 18 pop up na aréně. 18 pop. A pro vás chytřejší už, ale asi tušíte, oč se bude jednat. Protože běží kupředu 5 vesničanů, já to viděl. No. Já jsem moula šmoula. Já už jsem to dávno mohl se na to připravovat. Demit. Pozornost, tam je dělá problémy.
Nebo tak já půjdu up později, protože jedu FCčko, klasický. A teď jsem viděl, že up navíc je hodně zkušený stavit tu věžku, tak abych ji neviděl přesně na tile. Měla si upgradeík na dřevo. Já si ještě dodělávám nějaký vidle. On mi seká do hradby a mi je prostě jasný. Brzo up, má u mě skauta, seká mi do hradby, je to jasná věž. A taky jsem se nemýlil, hnedka ji vidím. On se snaží probourat společně s vesničany. Myslím si, že takhle se to asi hraje normálně, že se do toho dáte jenom tři a dvě do toho bouchají, přece jenom vesničani mají bonus do budov. Tady nebo tak, co se dá dělat, že ano? Prostě jste tam rašovaný. Mně je jasný, že já to musím zahrát na safe eco a zároveň se nenechat vyvěškovat všechno, co se dá. Mangold mám klidně vepředu, já jsem na svým vedlejším zlatu. Zároveň se snažím dělat takovou pomyslnou volu, když mohl jsem to asi volnout 50. Zase na druhou stranu jsem si říkal, že to je kravina docela, protože on se stejně probourá těma věžema. A napadlo mě strašně šílený nápad. A šílený v tom, že už se mi nechtěla rušit samozřejmě doba, tak jsem se vybodl na... Vybodl jsem se na ten, na lům, a jdu do toho vidlema. Říkám, hele, tak on má jenom tu jednu věžku, udělal si dírku, bude chtít jít dál, takže možná se vzdálí, tak já mu tu jednu věžku prostě zbourám a taky se docela daří. Padl mi teda skal, což je nemilý, ale vidláci žijou. Naštěstí mi nejde po těch skoro mrtvých vidlích. Věžka bude dolů a to je pro mě skvělá zpráva. Jsem up, věžka je dole, on teda má ještě na jednu věžku, tady by zastunovoval průchod, ale mi to nevadí. Já mám tady hnedka bránu, já jsem v klidu. Vidíte, že on staví quick wallu, nebo pokouší se o to quick wallovat. Já se dělám prostor, abych mohl se dostat k té věžce, protože jak mě to nezastaví, tak já to rozbiju zase. A pokud mu rozbiju druhou věžku, sami se můžete podívat, že on je strašně mimo suroviny. On nemá prostě dobrý eko, hodně floutí dřevo, což si říkám, že jestli se jedou věžky, tak možná to chce jít mín dřeva, mín na dřevu a ze dřeva možná dát na ten stone. Staví budovu, market, no, by potřeboval jít taky tak trošku up, jenže tomu prostě nevychází. Jako KD má teda zabil mi tu jednu vidli už. Ale další věžka půjde prostě dolů. Takže možná jsem konečně přišel na takovou tu esenci jak do toho, pokud to teda není Tuton. Těch 10 vidlí se poráží blbě ještě s tím scoutem. Takže takhle to vyřešit je docela se dá, myslím si docela štěstí, že nebyl to nějaký quick wall master. On se to snaží opravovat, což myslím, že není úplně dobře pro něj. Je to strašná investice do stounů, který brzo mi nebude navíc. Máme tady střílí do vidlí, který jsou na berries. Neřád jeden nemitej. Ale ty mají nakliklou vlaječku, takže každou, kterou trefí, tak ona se přesune na dřevo, protože jsem nedal pak z berries, ať jdou na ty stragglery. Trošku mě poidloval tisíčko, nebo spíš já jsem ho poidloval, abych fakt šel ten castle. A myslím si, že to bylo hodně, hodně dobrý tah, navíc věžky jsou pryč. A co on tady s těma vidlákama, že jo, dokonce si teda zase dělá dírku, já už na něj peču. Říkám si, no tak si tam klidně udělej tu další věžku, já už nebudu idlovat ty své skoro mrtvý vidláky. Mám dvě stáje, mám eko na to, abych začal dělat nighty a brzy jsem up. Takže jsem si docela v tomhle sebejistý a věřím si, že tohle už prostě musím vyhrát. Jedu nighty a říkám si, jo, tahle hra je moje. A taky, že ano, on vůbec má sice víc vidlí, jak já, tak neměl taky do čeho investovat, ale tím, že já jsem šel prostě to FCčko, byť jsem se teda zbrzdil, že jo, tím ničením věží, tak stále mi to vyšlo a tohle si myslím, že mě prostě zachránilo. Jsem zbořil ty věžky.
jsem fakt vzal těch 6 vidlí, nebo kolik jsem mi vzal, 6-8 vidlí. A šel jsem to prostě zbořit. Tím, že on mě tady nebude opruzovat těma věžema, nebude napojovat věžku na věžku a nebude mi tu stopovat eko, tak naopak právě já jsem ten, kdo v tom metal fightu vítězí. Ne, ti ani nestačili vylíst a on už to vzdal, protože tušil, že nebude up, navíc nemá zlato. Musel by asi prodávat ten stone, nebo jestli prodá, jestli by prodal na zlato ten, to dřevo. Ale prostě stále, no. To, bude mu to trvat, než bude v káslu. A já už jsem se připravoval prostě na masení nightů. Možná bych posleze mohl trošku, buď trošku vyboomit, protože bych ho zaručeně přeboomil, nebo jít možná dopředu, ale asi zahrát klasickou metu. Takže udělal bych pár nightů, nějakou možná, asi budu těch nightů, sebrat reliky, natěžit si možná nahrát nebo to vyboomit, udělat spoustu kavalíru, klidně by stačilo jenom a přejet ho. On z těch věží prostě se tak někam nedostane. Takže vidíte, je teda trošku jiný ten rush tentokrát, když šel zase do mě. A jsem rád, že se mi to podařilo takhle vyhrát. On mi teda zabil ty dvě vidle, ale přišel o strašně surovin a o svůj postup. A to bylo to hlavní. To si myslím si, že bylo právě to hlavní. Ten předstih skóre. Ten gold, no, prostě šel jsem up. To je to důležité. Těma věžkama se nechcete zbrzdit právě tím, abyste nešli vůbec up. Ale právě naopak, vy chcete ty věžky dělat tak, abyste zbrzdili od toho káslu toho nepřítele, což se mu teda povedlo. Dejme tomu tu minutu, 10 minutu a půl. Ale on nebyl schopný prostě upovat sám. Takže bohužel pro něho. Tak nebo tak jsem rád, že jsem vám zase mohl ukázat nějakou hru, kde se něco povedlo. Přeci jenom už hraje na těch 1300, no, tam jsem si byl jaký 1280. Právě tohletou hrou se mi zase povedlo vrátit se na 1300. A za to jsem hrozně rád, ale nesmí člověk usnout na vavřínech. Musíme se stále snažit a učit. Já se hlavně musím naučit trošku pozornosti, fakt věnovat se pečlivě tomu makru a ty hry pak budou mnohem lepší. Hlavně rychle reagovat, to je prvotně. Reakce na jednotky, makro si hlídat, neboli to eko, pěkný rozložení vilu podle toho, co chcete jet. A zároveň kontrolovat mapu. Je to prostě všechno takový postupný, spolu to všechno souvisí a je třeba se to prostě naučit. Což myslím si, že se mi povedlo. On kompletně vede na armádu, má jednoho skauta, jsem mrtvej. Ne, dvě stable jsou dobrý za mě, protože i kdybych se mi nepodařilo ty věžky sundat, tak ty najti by to rozsekali, on by se musel vrátit, začít dělat ekonomiku, prostě jít pomalu up, tak jako já jsem to udělal za toho Teutona. A mě by to dalo čas boomit s tím, že já bych asi hrál bych jít nemohl, no já jsem fakt ekonomiku naroval do toho upu, tam mi právě chybělo těch 6 vědí, který by dělali ten stone, našel bych hrad, tam bych hledka dropnul a šel bych dopředu, že jo. Jenže bohužel, mydláci zrušili věžky a ti zachránili, myslím si, že tu hru. Čili to se povedlo, to bylo fajn a já vám samozřejmě zase děkuji za sledování, cením si vaší podpory a to, že tam házíte komentáře a lajky. Zatím se mějte, můžete klidně posílat i vaše replaye, vůbec se nebudu zlobit, už takhle řeknu. Je jedno, jaký elo jste, nebo kolik hrajete, budu rád. Když jste vyšší, tak se rád poučím, pokud nižší, můžeme se pobavit, prodiskutovat tu hru. Nebráním se žádný diskuzi, on kolikrát i z těch nižších L člověk zjistí nějaký nový věci, nový ekonomický věci a podobně, což je super. Takže nebojte se něčeho, já to jenom rád komentuju, baví mě to věnovat se této hře, zatím se mějte a ať se vám daří.